Ahoj, vítám vás u nového videa na Windows 11. Už dlouho se spekulovalo, že Microsoft pracuje na speciální nové verzi Windows a tady je. Za chvilku uslyšíte nový uvítací zvuk. Velice příjemný, velice jednoduchý uvítací zvuk. Konečně jsou uvítací zvuky zpátky. Microsoft je odstranil s Windowsem 7. U Windows 8 už nebyly žádné uvítací zvuky, bylo možné si je tam nastavit, ale nebylo to tak snadné, nebylo to přímo součástí systému. A konečně se vrací zpátky. Proč ne, je to takový příjemný zpestření toho zapnutí toho počítače, kdy vás počítač uvítá a přivítá vás k té práci, že je kompletně načtený a můžete s ním pracovat. Myslím si, že to je takový příjemný detail. Nicméně pojďme se podívat na nový Windows. Už nyní si můžete všimnout jiných prvků, které jsou úplně odlišné od předchozích verzí. Například spodní hlavní panel je úplně jiný, přepracovaný a je vystředěný doprostřed. Určitě to bude pro některé uživatele nezvyk, protože tohle je úplně něco jiného. Microsoft celou dobu řadil v podstatě veškeré prvky na hlavním panelu doleva. A teď je to všechno uprostřed. Nicméně nemusíte se bát, všechno si můžete změnit a vrátit zpátky do původního nastavení. Dáte si zde jenom vycentrovat doleva a všechno je zase tak, jak to bylo předtím. Určitě jste si všimli nových ikon, které jsou na hlavním panelu, a to je nové tlačítko, které vypadá jako Microsoft logo. Zatím z těchto uniklých buildů Windows to vypadá, že Microsoft bude nahrazovat Windows logo Microsoft logem. Možná ve finální verzi nás Microsoft překvapí nějakým novým Windows logem, ale v současné chvíli je zde modré Microsoft logo. Vedle je lupa, což se v podstatě nezměnilo, a přehled všech spuštěných aplikací. To se taky malinko změnilo, virtuální plochy jsou teďka ve spod, nejsou nahoře a už zde není historie spuštěných aplikací, tuto funkci Microsoft odstranil. No a potom poslední tlačítko jsou widgety. Já to zase vycentruju doprostřed, aby všechno bylo tak, jak to bylo předtím, a už teď si můžete všimnout další novinky a tím jsou zaoblená okna. Ano, vrací se zaoblenost. Veškerá okna jsou nyní zaoblená a vypadá to docela pěkně. Nejsou zaoblená pouze okna, ale v podstatě veškeré elementy, které byly původně hranaté. To znamená například i tlačítka v akčním centru, veškeré nabídky, no a samozřejmě okna. Nové jsou i ikonky, můžete si všimnout, že ikony jsou teďka barevné, takže bude mnohem jednodušší je rozlišit jednu od druhé a i hned se nějakým způsobem orientovat mezi nimi. Ikony jsou nové potom samozřejmě i v celém systému. Microsoft se snaží překopat kompletně veškeré ikony, které zůstaly nebo byly pozůstatky ze starých verzí Windows. Zkusme si rozkliknout nabídku Start, protože to je další veliká změna oproti předchozím Windows. A tady je malá zaoblená nabídka, kde máte k dispozici v podstatě připlé aplikace. Microsoft zde už od předinstalování připnul nějaké aplikace, které předpokládá, že by se vám mohly líbit. Některé jsou zde pouze jako ikony, nebo v podstatě prázdní zástupci pro aplikace, které se stáhnou teprve až po kliknutí, například Twitter Messenger. Předinstalované jsou samozřejmě Microsoft Edge, e-mail a podobně. No a zde potom máte Recommended, kde jsou naposledy otevřené dokumenty, naposledy otevřené aplikace, případně nějaké doporučené, které by se vám teďka v tuto chvíli mohly hodit. A pro přepnutí do veškerého přehledu všech aplikací ve Windows kliknete na tlačítko All Apps. Je to takový krok navíc, myslím si, že by bylo docela zajímavé nebo možná příjemnější, kdyby ten list s těmi aplikacemi byl prostě přímo viditelný. Ovšem, je to prostě změna, na kterou si dá zvyknout. Pryč jsou taky živé dlaždice, Microsoft se bude snažit zastávat jejich funkci sice novými widgety, ale prostě v nové nabídce Start živé dlaždice nejsou. Jsou zde k dispozici pouze připnuté aplikace, které slouží jenom jako statické ikony pro spuštění těch aplikací, které nejvíc potřebujete a používáte. Za mě docela hezky vypadá, i když ta nabídka nebo celé vlastně ikonky jsou posunuté doleva, vypadá to docela pěkně. Takhle vypadá i nové vyhledávání. Je to v podstatě podobné vyhledávání v současném Windows 10. Jsou zde jenom nějaké malé vylepšení, například rychlý přístup pro počasí, novinky a tak dále. Microsoft přibalil do nového Windows 11 také nové tapety a nové zvuky. Ty tapety jsou opravdu velice pěkné
tapety. Já to dám zpátky do dark modu a zkusíme si nechat třeba tuto tapetu. Myslím si, že to nové prostředí je velice pěkné. Díky Fluent designu, který je zde taky pěkně aplikovaný, zde například pěkně vyniká průhlednost nebo ta tapeta, která prosvěcuje skrz tu novou nabídku Start a hlavní panel. Je to docela pěkný a myslím si, že to vyniká mnohem lépe v tom tmavším barevném schématu. Co je dalšího nového, jsou právě nové zvuky. Nové systémové zvuky, které vás budou varovat, případně vítat při přihlášení do Windows. Myslím si, že je zde nový pěkný upozorňovací tón na notifikace, který není tak zbytečně výrazný oproti předchozímu Windows 10. Pokud přišlo prostě 5 notifikací po sobě a ozvalo se tudududum, tak to působilo opravdu otravně. Tyhle ty nové notifikační zvuky jsou mnohem víc příjemnější. Případně když připojíme flešku nebo odpojíme jakékoliv externí zařízení samozřejmě. Za mě jsou to docela příjemný, jednoduchý zvuky. Nové widgety, které budou vyjíždět takhle z levého boku, budou v podstatě načtené widgety nebo rychlé nějaké přehledy z Microsoft Edge. To znamená počasí, nějaké zprávy, finance a podobně. Veškeré tady tyto nové ikonky je možné odepnout a případně si je vrátit zpátky. Vylepšený byl také výběr smajlíků a znaků po stisknutí Windows plus tečky. Nově jsou zde také GIFy. Nové jsou taky animace oken při otevírání, minimalizaci, maximalizování i ukončování. Když spustím například prožití souboru, tak takhle jakoby vyskočí. Je to akorát vylepšená animace z Windows 10, která působí mnohem jemněji, mnohem vylepšeněji, víc tak polish. No a rozhodně velká změna je při maximalizaci, kdy ta animace je mnohem víc plynulejší, než byla předtím. Pokud najedu myší a vydržím na tlačítku pro maximalizaci, zobrazí se mi takovéto možnosti pro připnutí toho okna, takže si ho můžu připnout například doleva a když bych měl spuštěnou nějakou další aplikaci, tak mi hned vyskočí jako další možnost pro připnutí hned vedle ní nebo nějakým jiným způsobem. Zkusíme si to třeba takto. A případně pokud otevřu nějakou další aplikaci, třeba klidně nastavení, tak ho můžeme připnout sem, tohle připneme sem a tuhle aplikaci připneme sem. Microsoft taky odstraňuje ze systému tabletový režim. Windows 11 bude kompletně přizpůsobený jak pro ovládání myší a klávesnicí, tak pro dotyk zároveň. Ten systém se bude přizpůsobovat, bude mnohem lépe jednodušší na ovládání, jsou zde nové gesta pro přepínání mezi virtuálníma plochama, mnohem lepší detekce prstu při například uchopení okna, změnění jejich velikostí. Microsoft také bude vracet různá gesta, která byla příjemná z Windows 8 a podobně. Nicméně, jak jsem zmiňoval na začátku videa, tohle není finální verze Windows 11. Ještě uvidíme spoustu změn, například tady ten řádek, nebo tady ta část zobrazující hodiny, bude určitě přepracovaná designově a spoustu dalších nových funkcí a věcí, které nás ještě čekají, tak uvidíme. Nicméně, určitě to všechno budu sledovat a na tomto kanále uvidíte další průběh nebo další funkce a novinky, které vás čekají ve Windows 11. Tak zatím ahoj a mějte se fajn.